Fotbalový víkend je za námi, ale dneska to speciálně nebude jenom o Premier League. V dnešním videu si rozebereme tři zápasy, konkrétně FA Cup Arsenal s Manchesterem United, no a dva zápasy ze Serie A, AC Milan s Neapolí a Juventus s Láciem. Samozřejmě nesmí chybět ani vyhodnocení vsazených tiketů a jako bonus si vsadíme tikety na úterý a středu, kdy se hraje Premier League, no a v úplném závěru dostanete info, jak můžete jet se mnou na zápas Barcelony. Já jsem Prážo a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Jak už jsem ale říkal, tak dneska to bude trochu jiný, o víkendu se totiž nehrála Premier League a než abych dělal FA Cup, kde často hrajou jenom náhradníci, tak jsem se rozhodl, že udělám výjimku a protože vás rozebránu minimálně podle komentářů hodně baví, tak si vyberu zápasy, který jsem sledoval a tady je rozeberu. Konkrétně jsem sledoval utkání mezi Chelsea a Tottenhamem, Arsenalu s Manchester United, AC Milan s Neapolí, Barcelonu s Chironou, no a v neděli večer ještě Juventus s Láciem. Z těchto zápasů, které jsem sledoval, jsem si nakonec vybral tři, který si ukážeme a půjdeme Trochu víc dopodrobna v těchto utkáních. Je to trochu jiný koncept, nebude tu sestava kola, hvězda kola ani nic podobného. Naopak zde bude více prostoru na rozbor daných zápasů. Prakticky to bude jenom o tom rozboru. Je to takový preview na to, až začne vyřazovací část ligy mistrů, ale tam to bude už o tom, že to bude dělat stejným stylem jako je Premier League. To znamená, jakmile bude vyřazovací část ligy mistrů, stejným konceptem, jakým dělám rozebráno, tak budu dělat i ligu mistrů. Akorát s tím rozdílem normálně tam bude sestava kola, hvězda, objev sklamání a tak dále. Ale dneska to může být spíš takový náhled, jak se dají rozebírat i jiný zápasy, nejenom Premier League. Takže dneska taková matlanina, ale prostě chtěl jsem si pokecat více o taktice. Bylo o víkendu víc věcí, které mě zaujaly, ani všechny nestihnu zase klasicky rozebrat v tomhle videu, ale pokusím se vám přidat aspoň trošku mýho pohledu na fotbal. Začneme tikety. Co se mého týče, tak jsem sadil na Barcelonu s Juventusem a tiket mi vyšel. I když to byly pořádné nervy, protože Juventus hrál hrozně, čemu se během vydá ještě dostanu, ale naštěstí Ronaldo rozhodl penaltou v 89. minutě a já jsem mohl jí taky slavit, protože mi zachránil tiket. Velko to měl o něco klidnější, když ho potáhla Bundesliga, konkrétně Mönchengladbach v sobotu a v neděli už jenom totální dominance Lipska. Navíc měl i větší kurz, takže přestože jsme oba dva vyhráli, tak v tomhle kole byl lepší Vilko, protože měl zkrátka větší kurz. No, takže o víkendu jsme oba dva vyhráli, každopádně už teďka v týdnu je Premier League, takže si zkusíme hodit nějaký tikety i na Premier League. Já jsem si konkrétně vybral dvojici Chelsea Tottenham, ale možná trochu překvapivě vsadím proti ním. Tottenham hraje doma s Watfordem, ale chybí jim trojice Kane, Son, Ali, navíc Watford dokáže překvapit, takže jsem zvolil možná trochu riskantní neprohru Watfordu. Jako druhý zápas jsem si vybral Bournemouth Chelsea, kde jsem sadil, že v prvním poločase padne maximální jeden gol, protože všichni víme, že Chelsea má ofenzivní problémy a sice už pravděpodobně nastoupí Iguain, ale očekávám pomalý rozjezd. Chelsea a goli spíš až v druhém poločase. No tak uvidíme, jestli budu mít zase šťastnou ruku. I když vsadil jsem ten, tentokrát proti favoritům, tak snad se to proti mě neotočí. Velko pro změnu zvolil jenom jeden zápas. Konkrétně v utkání Fulhamu s Brightnem věří hostům a vzhledem ke slušnému kurzu už ani další zápas sázet nemusel. Takže dejte nám vědět do komentářů, komu z nás věříte více. Případně k tomu přidejte i vaše tipy a nezapomeňte, že v popisku máte odkaz, díky kterému můžete jednak sázet s námi nebo proti nám, ale zároveň získat bonus až 2000 korun takže Kolum, to jdou do popisku a máte tam všechno info, který je potřeba. A zároveň na Instagramu zase budeme sdílet nejlepší tiket víkendu, tak nám potom posílejte vaše výherní tikety na Instagram fotbal netradičně a ten nejlepší zase, uh, zase sdílneme a ukážeme. Protože tenhle víkend třeba vyhrál jeden z našich fanoušků s kurzem 23. Jo, to už je jako pořádný kurz, prostě 23 se ale sadil jenom za 10 korun, takže vyhrál 2 kila. Ale i tak prostě kurz 23 trefit, to už je jako hodně velký masakr. Takže co to, co vsadíte, tak nám posílejte na Instagram, respektive až to skončí, tak nám posílejte, pokud vyhráte, tak nám to posílejte na Instagram a toho nejlepšího klidně prakticky můžeme ukázat i v příštím videu. Vlastně proč ne, takže velko by to mohl ukázat pátečním předpokládánu. No ale teďka už pojďme na samotný zápasy. Začneme FA Cupem, ve kterém se střetl Arsenal s Manchester United. Gunners nastoupili v plné sestavě a zvolili rozestavení 4-2-3-1 s tím, že Auban nezvykle nastoupil na pravém křídle a podrod zaujmul Remzi. United udělali v sestavě několik drobných změn a nechali odpočívat tři klíčové hráci. Na zůstal Martial s Rashfordem a Dechy a s týmem dokonce vůbec neocestoval. Co se týče rozestavení, tak Soušer zvolil stejnou taktiku jako proti Tottenhamu, tedy diamantové rozestavení s Lingardem jako falešným útočníkem. Pozici Marciala přilepeného na levém křídle zaujmul Alexis a roli Rashforda, tedy pravého falešného křídla, které se stahuje do středu hřiště, si vzal na starost Lukaku. Co se týče vyložených šancí, tak jsme se jich příliš nedočkali. Ze strany United to byl pouze centr, na který v malém vápně nedosáhl Lukaku a následně ani Pogba, což vlastně v tomhle případě jaký jakýkoliv dotek s míčem by znamenal gol, ale bohužel Lukaku ani Pogba na míč nedosáhli. Ze strany Arsenalu to byla pouze hlavička Remzího, kterou fantastickým reflexivním zákrokem vytáhl Romero. Jenž znovu potvrdil, že je sice pouze náhradníkem, ale klidně by mohl v jiném klubu Premier League dělat jedničku. Ze strany United to byla velice podobná taktika jako proti Tottenhamu. Solskjaer nechal soupeři míč s tím, že při bránění se stahoval Lingard do zálohy a naopak dvojice Sanchez Lukaku dostala volnost, nemusela se vracet a čekali na protiútoky. Plán byl jednoduchý. Okamžitě, získáte míč, hledejte Alexise nebo Romela, kteří měli za úkol se následně individuálně prosadit. V menších časových úsecích se hráči United rozhodli presovat, z čehož vzniklo několik odkopů obránců Arsenalu do zámezí, ale většinu zápasu jim míč přenechali a zatáhli se do dvoučleného bloku. Tady mě trochu zarazilo, že Arsenal respektive Emery vůbec nereagoval na to, co se dělo v posledním utkání s Tottenhamem. Jasně, Spurs byli v daném zápase lepší, ale při ústě k Arsenalu má Tottenham lepší tým, pokud je samozřejmě zdravotně plně fit, což proti United ještě byli. Navíc měl Emery výhodu, že už United viděl podobným stylem hrát, takže se na to mohl lépe připravit. Jenže to se nestalo a naopak byli defenzivně horší než Tottenham a nechávali uprostřed hřiště příliš mnoho prostoru. Na grafice teď můžete vidět typickou situaci, ve které jsou Šaka i Lukas příliš vysoko a nechávají za sebou obrovskou díru, takže stopeři nemají prakticky žádnou ochranu. Všimněte si této obrovské díry, která je mezi nimi a stoperskou dvojicí. Emery tomu mohl zamezit tím, že jednoho záložníku by stáhl mezi stopery, například Šaka by se mohl stáhnout dlouběji, protože je na tom pohybově hůře a Lukas by mohl vyplnit střed hřiště s tím, že by se k němu stahoval ještě Remzi z pozice ofenzivního záložníka. Na grafice můžete vidět dvě černé kolečka. Jedno symbolizuje pozici Toreyry, druhé blíže ke stoperům zase Šaku a zároveň u stoperů si můžete všimnout šipky směrem k útočníkům United, protože díky pozici Šaky by měli jištění a mohli by jít Lukákovi s Alexisem více do těla. To se ale nestalo a Arsenal sice častěji držel míč, ale United měli více náznaků golových šancí, pouze s tím rozdílem, že trochu drhlo levé křídlo. Alexis co zkrátka odešla rychlost a rozhodně to není hráč, který by vynikal v individuálních soubojích. Právě z tohoto důvodu hráč United nedokázal vytěžit více a protože několikrát se stalo, že se míč dostal k Alexisovi, který měl jít do individuálního souboje, ale buď míč ztratil, nebo ho zasekl a celou akci zbrzdil. I proto se United na našem Instagramu fotbal netradičně trochu kritizoval pomocí Insta Stories, protože ano, na jednu stranu Arsenal nic nedovolili, ale právě nedostatečná kvalita v útoku je brzdila naopak zahrozit Arsenalu. Co se týče samotných gólů, tak ze strany United klasi z a Arsenal to tlačil po levém kříle, tak jak jsme pod Emerym zvyklí. Před prvním golem můžeme vidět situaci, při které si úplně všichni na stadionu mysleli, že Lukaku bude střílet. Můžu říct, že určitě vůbec nikdo nečekal přihrávku, tedy kromě Alexise. No a Lukaku k překvapení všech jeho náběhu využil a poslal dokonalou finální přihrávku, jak z dílny Pola Pogby. Alexis se dostal do golové pozice, ale přesto to je měl vůbec jednoduché, protože Čech skvěle vyběhl, zmenšil mu střelecký úhel, ale v tomhle případě Alexis ukázal obrovskou kvalitu a na malém prostoru dokázal Peťu obejít a z úhlu trefit odkrytou branku. Po technické stránce velice složitý gol a Sanchez ukázal, že v něm pořád jsou známky top hráče, protože tohle zakončení a celý provedení akce bylo složitější, než se na první pohled může zdát. Druhý gol United byl přesnou exekucí taktiky, kterou Solskjaer před zápasem nastavil. Luke Shaw se neukvapil, zbytečně nenakopával, ale míč vyvezl. Teď si všimněte pozice obou záložníků. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Oba jsou příliš vysoko, za nimi obrovská díra a stopeři jsou vystaveni individuálním soubojům. Show poslal dobrou přehrávku, kterou vyřadil jak oba střední záložníky, tak Kolašinače. Následně vznikla situace dokonce 3 na 2, která samozřejmě skončila gólem. Lukaku nic neuspěchal, Lingard udělal fejkový náběh na přední tyč, ale ve správný čas se zastavil, čím se zbavil Mustafyho. No a získal potřebný prostor. Mimochodem, extrémně inteligentní pohyb od Jesseho, protože díky právě tomuhle pohybu mohl zakončit úplně sám, protože udělal ten fejkový pohyb na přední tyč, který ho si chtěl jak Mustafy, jako si ani blokoval přihrávku Lukaka, takže neměl ho prostě jak bránit. Ale díky tomu, že se zastavil a Alexis podnikl náběh na na zadní tyč, respektive na zadní tyč na malý vápno, tak byl Jesse úplně volný, no a skončil to bravurním zakončením. Nezmatkoval a v klidu uklidil míč k přední tyči. Gol Arsenalu padl po klasickém přečíslení na levém křídle. K Ivo mu z Kolašina, čem se připojil ještě Remzi, který ukázal individuální kvalitu, našel Aubu a ten už neměl problém míč uklidit do prázdné branky. Asistenci si sice připsal Lakazet, protože přirávku rávku jemně tečoval, ale tohle byla zásluha především individuální nadstavby Remziho. Jinak tomu nebylo ani u třetího oglu, kdy se k míči dostalo po Pogba uprostřed hřiště, ale znovu zde chybělo nějaký jištění. Střed zálohy úplně volný a Pogba si mohl s míčem doběhnout až k vápnu a vystřelit. Samozřejmě je to Pogba v driblingu a prostě ve vedení míče je, je prostě nezastavitelný a v tomhle je jednoznačně nejlepší záložník na světě. Takže díky tomu si dokázal udělat ten prostor. Záložníci Arsenalu ho nedokázali doběhnout, chybělo tam prostě nějaký jištění. Z mého pohledu neměl střílet, ale přihrávat na pravou stranu lépe postavenému Rashfordovi, ale Prostě dopadlo to tak, jak to dopadlo. Nakonec Pogba vystřelil, ale měl štěstí, že se míč odrazil k Marciálovi, ten ho doklepil do odkryté branky a třetím golem rozhodl celé utkání. Celkově bych ale výkon Arsenal vůbec nezatracoval. Naopak se mi líbili a pouze měli problémy defenzivně, které musí vyřešit. Naopak United potvrdili, že dokáží zvládat i velké zápasy a umí změnit taktiku podle toho, co daný zápas vyžaduje. Jako druhý zápas jsem vybral AC Milan z Neapolí, který sice skončil 0-0, přesto to byl z mého pohledu zajímavý zápas, který nám trochu více odhalil, jakým stolem se může posunout milánské AC. Gattuso zvolil klasicky rozestavení 4-3-3 s tím, že poprvé před domácím publikem debitoval Paketa, který dostal důvěru v tříčelné záloze, což znamenalo přesunutí Hakana na levý křídlo. Piontek začal na lavičce a v útoku dostal přednost talentovaný Kutrone. Neapol nastoupila v rozestavení 4-4-2, tak jak jsme od příchodu Ancelottiho zvyklí, ale tentokrát udělali personální změny. Poprvé nastoupila v základu trojice Milik Mertens Insigne. Vždy nastupují pouze dva z této trojice, takže ano, sice Ancelotti zvolil stejné rozestavení, ale personální změny prakticky překopaly celou herní tvář. Hamšík je po zranění, takže zůstal pouze na lavičce a Alan k zápasu nebyl nominován kvůli přestupovým spekulacím do Paříže. Ancelotti ale potvrdil, že v žádném případě neodejde, pouze mu chce dát klid od médií, tak ho k zápasu nenominoval. Personální změny v sestavě Neapole byly klíčové, protože většinou nastupuje v útoku buď Milik nebo Mertens jako hlavní útočník a pod jedním z nich je incině jako falešná devítka. Problém byl ale v tom, když v útoku nastoupil Mertens s Milikem, že se nikdo nestahoval do prostoru mezi linie kde mohli udělat více problémů pro zálohu AC. Na grafice můžete vidět, že v útoku je dvojice Milik Mertens, plus se k nim z levého křídla připojil Insigne, ale musí hrát do stran, protože se nikdo nenabízí právě v prostorech mezi zálohou a obranou milánského AC. Něco podobného se dělo celý zápas, ale vzhledem k absenci Alana a k tomu, že Amšík nebyl 100% fit, neměl Ancelotti příliš možností, jak se stavu změnit. Milánské AC naopak těžilo ze spolupráce uprostřed hřiště, které ovládnul nově příchozí paketa. Pozice levého středního záložníka kombinoval s Hakanem, který se z levého křídla stahoval často do středu hřiště. Právě rychlé naražičky těchto dvou fotbalistů byly highlightem útočné snahy milánského AC, když dokázali přečíslit zálohu Neapole uprostřed hřiště. Jedné takové akce se dostal do slibné šance Kutrone, ale z úhlu branku netrefil. Kromě této střely si AC vypracoval ještě dvě vyložené šance. Na penaltě se k míči dostal Kesí, udělal kličku, ale jeho střela byla v poslední chvíli zblokována. Další velkou šanci měl i stoper Mateo, který se snažil o akrobatické zakončení, ale míč netrefil dobře a ospina ho mohl bez větších vyrazit. Okolo 70. minuty Gattuso vystřídal paketu, do hry poslal Borínyho a do středu hřiště se stáhl Hakan, ale od té doby začalo dominovat Neapol a posledních 20 minut bylo převážně v režili Ancelottiho celku. AC nepomohlo ani nasazení Pionteka, který ukázal velice slibné náznaky. Pokud ale budu hodnotit utkání jako celek, bylo pro mě milánské AC o trochu lepší, pouze jim chyběla kvalita v poslední třetině hřiště, takže vidím remízu jako spravedlivý výsledek. Utkání zkazila snad jenom nesmyslná červená karta pro Fabiana, když ho míč trefil od břicha do ruky a rozhodčí mu dal druhou žluchu. To. Jenže právě kvůli tomu, že to byla druhá žlutá a ne přímo červená, tak se nemohlo použít VAR. Pff, tady jenom prostě vidíme totální nesmysl a bullshit, že, že se VAR může použít pouze v momentě, kdy se jedná o přímou červenou kartu. Prostě ty vole, v momentě, kdy je to vyloučení, tak přece musí být použitý. Nemůžete jen tak vyloučit hráče, když prostě nemá být vyloučený. To je, to je podle mě prostě úplný bullshit a zase je vidět, že to vymyslel nějaký úplný retard. A prostě podle týpe, který tohle vymyslel, tohle prostě postižený pravidlo, tak by mohl jít do politiky. S takovýma nápadem vám byste se úplně ideálně hodil. No ale pojďme od tohle negativního tématu trochu přič, prostě je to tak, jak to je. A spíš otázka teďka na vás, jestli byste chtěli taktický video o milánském AC, protože si myslím, že mají slušní základy, jen potřebují trochu posílit v ofenzivě. Takže pokud chcete video o AC, ve kterém budu rozebírat jejich taktiku, tak napište do komentářů hashtag Prážo manažer a já během první poloviny února něco takového vydám a se píšu video od prostě o AC, ať máme taky nějakou italskou ligu, protože těchto taktických videí z italské ligy moc neděláme, tak dej mi dejte vidět ty si o to máte zájem a když komentářů bude hodně, tak to udělám. Vždycky záleží jenom na vašem zájmu. No, ale už teď vím, že to video zase bude šíleně dlouhý a Dave mě asi zabije, takže zápas Juventus se Láciem už nemůžu rozebírat do detailů, jinak by se to prostě nestihlo sestříhat dneska, kdy už takhle prostě Dave bude mít co dělat a já musím ještě stihnout čablony. Takže Juventus zkrátím jen tak, že to byl nejhorší výkon, co jsem od nich letos viděl a v žádném případě si nezasloužili vyhrát. Pouze Lácio bylo marný v koncovce a Juve dva góly úplně z ničeho, ale měl jsem na ně vzazeno, takže si ne nebudu stěžovat, jo. <laughs> Každopádně se jenom potvrdil, že je Juventus extrémně závislý na Pjaničovi, ve kterého jsou mnohem horší tým a pokud chtějí uspět v lize mistrů, bude zdravotní stav Pjaniče naprosto klíčový. No, ale pořád tu ještě není vše. Pro ty z vás, kteří chtějí vidět zápasy i na život, tak mám pro vás možnost jet na začátku března na ligový zápas Barcelony společně se mnou. Je to od 9. do 12. března, cena je 7400 českých a v ceně je letenka z Prahy do Barcelony, dvě noci v hotelu a lístek na samotný zápas. Takže kdo budete mít zájem, pište na e-mail info mail a oni už vám přes e-mail napíšou více info. Já tam letím taky, takže s těmi z vás, dopoletí, tak se vidíme na letišti v Praze. No a potom ve vlogu, který budu z celé cesty samozřejmě natáčet a potom vyjde na mém osobním účtu, takže mrkněte i na můj osobní účet Práže Originál. Všechno info budete mít v popisku, tak se tam mrkněte, tam to všechno dočtete, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.